Město Praha v čele se současnou politickou reprezentací se rozhodlo, že po 20 letech je ideální čas oprášit vizuální prezentaci pražské integrované dopravy. Změnit název na MINT se naštěstí minulý rok nepodařilo, ale stále nám zbývá údajně 90-kové logo z roku 2008, nudné modro-bílo-červené barvy a nesjednocený nátěr různých vozidel v síti. Před rokem proto zadal magistrát velkou designovou soutěž na nový grafický manuál, který vše omladí, sjednotí a udělá z toho zapamatovatelný dopravní systém. A po půl roce tajností vylezlo toto. Nový červeno-stříbrný nátěr od studia Superlative Works bude postupně aplikován na většinu městských i příměstských vozidel, včetně metra a vlaků, s výjimkou některých typů tramvají. Na soutěž byly vynaloženy asi 2 miliony korun, a to by měly být konečné náklady, protože změny nátěrů budou probíhat postupně při pravidelných údržbách v následujících 15 letech. Tento návrh, pokud bude doveden do dokonalosti, skutečně sjednocuje všechna vozidla do jednotného systému. Identifikačním prvkem je zejména zkratka PIT, která bude tvořit pro cestující vždy jedinou dominantu, na rozdíl od dnešní zvyklosti zdůrazňovat jednotlivé dopravce více než systém PIT. Dokonce se zachovala tradiční pražská červená, čímž se barvy sjednocují se zbytkem města. Ne jako jedna nepovedená kartička v barvách Ústeckého kraje. A můžete namítat, že má pražská doprava i větší, mnohem větší problémy, než je snad nátěr vozidel. Ale osobně si nemyslím, že tyto věci nejde řešit souběžně. A dobré estetické změny jsou něco, co dokáže v různých situacích uživatelům jakékoliv služby zvednout náladu. Proti právě vyjmenovaným skutečnostem tedy vůbec nic nemám. Jsem rád, že magistrát řeší i takto zdánlivě zbytečné, ale ve skutečnosti efektní drobnosti. Vadí mi na tom jenom jedna drobná věc. Ten návrh je graficky strašný a vůbec nerespektuje své okolí. Jednou z největších komplikací změny identity pražské integrované dopravy minulý rok byla skutečnost, že v názvu není zanesen Středočeský kraj. Ale naštěstí měli stopu ve tvrdě vynucovaném klasickém nátěru. Právě kombinace modré a červené barvy příměstských autobusů poukazuje na propojenost obou krajů. Jenže nový návrh nemá ze Středočeského kraje ani čárku. Dalším důležitým prvkem je zapamatovatelnost. Červená a bílošedá jsou ale barvy, které používá snad nejvíc dopravních systémů na světě. Brno, Plzeň, České Budějovice, Bratislava, Vídeň, Londýn, Německé dráhy, Rakouské dráhy, Litevské dráhy, Ruské dráhy a konečně i sportovní tým Slávie. Naopak modro-bílo-červenou kombinaci jsme měli společnou snad jen s Olomoucí, a to v úplně jiném provedení. Co je snad ještě méně zapamatovatelné, je ale hlavní logo PIT. Tři obyčejná písmena, kde jediným originálním prvkem je trošku stylová tečka nad i. Toho si normální člověk ani nevšimne. Schválně si porovnejme staré a nové z dálky. Představme si, že přijíždí autobus a my typujeme, z jakého systému k nám přijíždí. No, staré logo, díky vyšší barevnosti a originálnímu jednoduchému tvaru, se nám vybaví mnohem dříve. Jasně, ono je trochu devadesátkové. To písmo PIT uvnitř loga úplně moderně nepůsobí. Asi bychom ho dnes do nového loga nedali. Ale to přeci neznamená, že kvůli nějakému zlepšení musíme dělat hned tak velkou revoluci. Vezměme si příklad z internetových prohlížečů. Za posledních 20 let prošly obrovským technickým i grafickým vývojem, stejně jako PIT. A postupně tak měnili svá loga, aby lépe odpovídala moderní době. Firefox, Chrome, Opera nebo Explorer a Edge. Vidíte ten intenzivní vývoj logotypu? Já ho tam vidím, ale přesto si dokázali zachovat stejný základ a tudíž i kontinuální atmosféru pro uživatele. Zkrátka zůstalo to staré, ale vypadá to jako nové. Jenže v PIDu nezůstalo vůbec nic. Pokud si někdo prohlížel web PIDu před rokem a pak se podívá na vozidlo v novém laku, nenalezne vůbec žádnou podobnost. Není to škoda? Přitom staré barvy a staré logo vůbec nebyly špatné. Osobně bych dokonce řekl, že v rámci českých dopravních systémů byly jedny z nejlepších. Ano, na některých autobusech to úplně nevyniklo, ale na novějších vozidlech, kde si s tím grafik vyhrál, působí modro, bílo, černo, červená opravdu skvěle. Pokud bychom tedy opravdu chtěli modernizovat identitu PIT, je takový problém vycházet z už zažitých vizuálů, navázat na funkční identitu, kterou jsme tady pracně 20 let budovali, a ne jí zahodit a budovat to znovu od nuly? Nakonec bych rád zdůraznil, že osobně cením snahu zabývat se vizuální identitou města ve spolupráci s odbornými návrháři. Ač to možná působí jako drobnost, drobnosti tohoto typu umí dělat divy, pokud se připraví dobře. A jasně, pokud teď divy neuděláme, přežijeme v pohodě. Hromadná doprava na nátěr nejezdí. Možná nám pak zbude více času na větší systémové problémy.
ale se vší úctou ke všem autorům nové vizuální identity pražské integrované dopravy, tohle se vám fakt nepovedlo. Nechcete to zkusit ještě jednou, znovu a lépe?